pršelo celý den. Zkrátka psí počasí, ve kterém každý rozumný pes nevystrčí čenich z boudy. I Škubánek dal přednost teplu domova. Aby neměl dlouhou chvíli, hrál s Káťou Pexesa z televizních večerníčků. Tady bude určitě krtek. Kde pak krtek? To je cipísek. To je úroveň. Pexeso, hra pro mimina. Ten nám tady chyběl. Nás to baví, abys věděl. Já bych vám ukázal, co je to hra. Tak pojď, jestli znáš něco lepšího. Víte, co je to hazard, vážení? To neznám, jak se to hraje? Vyhrává ten, kdo má nejvyšší kartu, ale musíte něco parádního vsadit. Ale máme co vsadit. Máme jen ty bonbony, co jsi mi dal k narozeninám. To bude stačit, madam. Držte si klobouky, jedeme z kopce. A jak poznáme, která karta je vyšší? To vám řeknu já, vynáším kmotra liška. Kosí bratři. Zajíc Eman. No, počkej, zajíci, utluču tě, rumcaj sem. Vyhrál jsem, beru všechno, všechno. Ať mi dá aspoň jednu pralinku. Jseš poraženej, nebereš nic. Vsaď něco nového, třeba vyhraješ. Mně se to nelíbí. Sázíš pekáčky. To by bylo, abychom teď nevyhráli. Ani jeden trumf. Co máš ty? Vynáším makovou panenku. Já cipíska. Přebím. Ferda Mravenec je eso. Jak to? Já mám taky Ferdu. A já taky. V některém Pexesu jsou dva. Někdy i tři. Sázím cokoliv. Busty musím dostat zpátky. Škubánku, opatrně. Saďte tenhle barák, jinak nehraju. Dobře, ať to stojí, co to stojí. Škubánku, zadrž, prohrajeme střechu nad hlavou. Už to slyší po cvičišti. Hurá, pst, mám bochomůrku. Jak se, Mílka? To je dvojité eso. Omyl, vážení, vše přebím maxipsem fíkem, nic většího není. Barák je můj a vy přijdete spát třeba za komín. Já omdlím. Och, proč jsem se dal unést hráčskou vášní? Já tě varovala. Konečně správný pelech. Hele, mám nápad. Koukejte vstávat, vašnosto. Prostředkem tohoto domu povede dálnice. Cože, mým domem? Uhněte, občane, tady bude třetí dopravní pruh pro nákladňáky. Postrčte ho ještě o 30 stupňů doprava, pane kolego. Já si budu stěžovat. Na dálnici se nesmí parkovat a z postelí už vůbec ne. Já to tak nenechám, já se budu soudit. Teď nasadíme těžkou techniku.
miloval. Měl kapsy plné karet. A sama Esa! Barák s dálnicí si strčte za klobouk! Na hazard už mě nikdo nenachytá. A teď si dohrajeme tu pekseso.